Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes samozřejmě to bude o výsledcích krajských a senátních voleb. Poté se ještě jednou vrátím k povodním. Dále o portfoliu pro našeho eurokomisaře Josefa Síkelu a samozřejmě klasické rubriky dvojí metr a velmi zajímavý komentář ministra Martina Dvořáka. V pátek a v sobotu proběhly senátní volby první kolo a potom krajské volby. Takže se k tomu nemohu nevrátit. A spíše než k výsledkům, klasicky zase se zaměřím na komentáře k těmto volbám, protože to samo o sobě je buď dvojí metr nebo nějaké nepochopení toho, co se u nás děje. Ale přece jenom mi dovolte na začátku pár čísel. Tady nejprve vedle mě uvidíte výsledky dle počtu hlasů, podívejte se, jak ano úplně ujelo všem ostatním, 842 tisíc, 947, druhý v pořadí ODS 140 tisíc. Opravdu to se nedá číst nijak jinak, než že to je úspěch a pro vládní strany neúspěch. Tady to máte ještě v procentech, včetně mapičky České republiky, kde vidíte, že kromě Jihomoravského jeho, českého a libereckého vyhrálo ano ve všech krajích. Celkově 35,38%. Ferve musím říct, že tam není Praha, že v Praze krajské volby nejsou. Nakonec vlastně poslední grafický prvek pro vás. Počty mandátů krajských zastupitelů. Ano, 292, minulé 178, to znamená o 114 víc. To je prostě úplně neuvěřitelný, upřímně to jsem nečekal. Tak jak bylo řečeno, ano, vyhrálo v 10 z 13 krajů. V zásadě jsme posílili eh, i v těch oblastech, kde nás předtím až tak tolik nevolili. Třeba jsme tam skončili druhý nebo třetí, typicky středočeský kraj, kde jsme minule byli třetí a teď jsme eh, vyhráli. Stejně tak jsme posílili v Plzeňském i v tom Jihomoravském, kde jsme nakonec skončili druzí. Eh, před čtyřmi lety jsme získali 21,8% teď 35,4, jak jsem řekl, takže ten nárůst je, je obrovský. Nad 40% e, jsme získali v Karlovarském, Olomouckém a Moravskoslezském kraji. E, v Karlovarském a Moravskoslezském to dokonce můžeme sestavit sami. Já jsem rád, že kolegové tam ale jednají s partnery, i když by to mohli udělat jednobarevně, protože to si myslím, že do té politiky patří. Prostě to, co mě vadí na pěti koalici, válcování, tak nebudu dělat sám, logicky. E, I přes nižší účast e, volební, která byla teďka necelý 33%, ale před čtyřmi lety to bylo 38%, a připomínám, že, že byl COVID, tak tehdy jsme měli 604 tisíc hlasů, teďka 843 téměř. Jo? Takže e, vlastně nárůst o 240 tisíc hlasů přes. E, nižší volební účast. Kde se mimochodem ukázalo, že ta nižší volební účast byla právě v těch místech, kde byly ty povodně. To je to, co my jsme říkali, ty lidi mají úplně jiné starosti. E, mimochodem, tam naši senátoři získali 49%, na kousíček od toho, aby byli zvoleni hned v prvním kole. E, za mě absolutní debakl Pirátů. E, původně 99 mandátů zastupitelů, teďka 3. E, všechny v plzeňském kraji, kde do, do posud měli hejtmana. E, viditelný e, jejich senátor Lukáš Wagenknech nepostoupil ani do druhého kola. V Praze, říkám v Praze, v Praze mimochodem my jsme, pos, my jsme vlastně se třikrát umístili na druhém místě. A to my senátní volby moc neumíme, nebo jsme neuměli do teďka, a Praha nám není nakloněna. Tak, takže e, tolik, e, tolik, e, tolik jakoby základní věci týkající se e, čísel. Tady navíc ještě budu komentovat ten vývoj, kde předsednictvo Pirátů nejprve v sobotu dalo k dispozici své funkce, což je takový mezikrok k rezignaci. Poté rezignovala jejich místopředsedkyně Jana Holomčik-Leitnerová. čež v neděli, v noci, já to točím v pondělí, tak rezignovalo celé Pirátské předsednictvo, včetně Ivana Bartoše, který už se nebude ucházet o tuto e, pozici. E, tady máte k tomu pár jakoby, grafických prvků. Nejprve e, první komentář Ivana Bartoše k výsledku voleb. asi jsem špatný politik, přiznal Bartoš, vysvětlil, vysvětl, proč po prohře Pirátů nerezignuje. To se ale mezi tím změnilo. Je potřeba nový vítr napsal Bartoš, předsednictvo pirátů rezignovalo. Asi máme slabý marketing, hodnotil neúspěch předseda Ivan Bartoš, to si naopak já myslím, to, to je prostě nepochopení, podle mě toho ta vláda vůbec nevnímá tu sebe sebereflexii. To není o tom marketingu, to je o tom, podle mě, že oni dělají špatně tu politiku. Ne o tom, že to neumí prodat. Nemáte co prodat, jakoby těžko se komunikuje, těžko se dá marketing, když nemáte co prodat. Ivan Bartoš zůstane ministrem, kdyby skončil, i kdyby skončil v čele Pirátů. Moje mise neskončila, říká. No, tady si myslím, že to je také nepochopení. A komentoval jsem to do české televize, protože Ivan Bartoš je ministrem pro místní rozvoj, ne protože by byl odborník přes tuhle problematiku, ale protože je předsedou koaličního subjektu, koaliční strany. V momentě, kdy nebude a bude to někdo jiný, no tak by měl být v té vládě někdo jiný. Takže to prostě spolu souvisí. To je taková rezignace, nerezignace. Ono rezignuje na předsedu Pirátů, ale ti lidé vystavili vlastně této, nebo vládním stranám, nějakou zpětnou vazbu. vystavili nějaké vysvědčení. No, pololetní vysvědčení by se dalo říct. A, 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 tím mysleli, tím lidem je jedno, jestli on je předseda Pirátů nebo ne. To je jejich vnitrostranická vnitro stranická záležitost. Ale jim spíš vadí, jak se chová a e, jaký má úspěch třeba s digitalizací stavebního řízení jako ministr pro místní rozvoj. Ale tam zůstane. Tak, teďka k Senátu pár čísel to byly. Kraje. Máme 19 senátorů, kteří postoupili do druhého kola. Pozor, obhajujeme jenom jeden mandát, ale to už jsme splnili, protože tři senátoři byli zvoleni hned v prvním kole. Dva čistokrevní za ano. Jana Vildumecová a kolega Bednář, jednou je to Sokolov a Ostrava město a jednou je to, je to s podporou, kde bychom dali podporu SOC DEM. To znamená vlastně už, ma, už teď máme trojnásobek toho, co jsme eh, obhájili, obhajovali. Eh, devět senátorů jde z prvního místa do, do kola. Když bych to měl srovnat s těmi výsledky roce 2018, což jsou ty před 6 lety, to jsou ty vlastně ty současní senátoři, tak tehdy postoupilo do druhého kola 11 kandidátů, teďka 19, a v prvním kole byl zvolen jeden, teďka 3. Když bych to měl srovnat s volbami minulými, to je minus 2 roky, 2022, tak tam postoupilo do druhého kola 17 a zvolen v prvním kole byl jeden. To znamená, že když se podíváte na ten vývoj, tak v prvním kole byl zvolen vždycky jeden, jeden kandidát za ano, teďka nebo 2 plus 1 a do druhého kola postoupili v roce 18. 11, v roce 2022 17 a teďka 19, takže to má tuhle tu vzrůstající tendenci. Tak a teďka ty komentáře. Nejprve ty, které si myslím, že popisují reálně tu situaci a vybral jsem záměrně ty, které, které nejsou zevnitř hnutí, ano, aby mě nikdo nenapadl, že samozřejmě tady budu oceňovat, chválit, jak to komentujeme my. Jo? A někdy dokonce i, někoho, s kým jako bytostně nesouhlasím v jiných oblastech. Tak, takže nejprve Martin Kuba, hejtman jeho českého kraje, který tam převálcoval úplně všechno. Je to úspěch mého týmu, ne celostátní ODS. Rýpnul si Kuba. Do vedení strany se nehrnete. je ten první odkaz, první obrázek, který vedle mě vidíte. Na Naprostý souhlas. Mimochodem všichni komentátoři se shodli. On, on nejede antibabiš, on nenálepkuje, on nemoralizuje, kdo co, koho má vol volit. A když náhodou by ho někdo nevolil, tak jsou také dezolát a tak. On pracuje. On pracuje, on vlastně lobuje za ten kraj v tom pozitivním slova smyslu a ty lidi to ocenili. Takhle to má fungovat. Hejtman Kuba, politika antibabiše nesmysl. Druhý odkaz. Je to tak? Dokonce bych řekl, umím to furt tak antibabiš je nesmysl a antifiala jedete. No a to je podstatný rozdíl, to není dvojí metr. Antifiala může jet, protože se vymezujete vůči současnému premiérovi. logicky, opozice se vymezuje vůči eh, předsedové vlády. Zatímco antibabiš je v době, v době, kdy ten babiš je v opozici, nedává absolutně smysl. To jakž takž dávalo smysl, a tam jsem proti tomu nic neměl, byť tam intenzita mi přišla moc, když on byl premiér, to bylo před těmi předchozími volbami. Tady Apolena Rychlíková. Rychlé postřehy. Za prvé, pěti má to, co mít měla zpětnou vazbu. Extrémně nízká důvěra ve vládu není výsledkem špatné komunikace, ale špatné politiky. Tak to je. Proto taky vyhrál Martin Kuba nebo Grolich. Protože dělají svou práci a nemoralizují společnost. No vidíte, já s Apolenou Rychlíkovou téměř v ničem nesouhlasím, ale tady to popsala úplně přesně. No a teďka pravý opak toho Tomáš Ecler. Úplně neuvěřitelný. Já jsem si teda zvykl, že když nevyhrajou ti správní, ti, co měli vyhrát, takže se to komentuje různě, jo? že se hledají viníci v ně a a voliči jsou špatní a, a vy jste dělali kampaň a není to, asi jsou to volby do krajů a vy jste dělali celostátní a, a tak dále, a tak dále, jo? Ale tohle to je teda bizár, jo. Poslouchejte. Podle dostupných výzkumů 25 až 28 obyvatel ČR má IQ pod 90, což se klasifikuje jako intelektový podprůměr až retardace. No a pak jsou tady ty nebohé babičky a dědečkové, které ty hyeny jezdily oblbovat do domovů důchodců. Jiné vysvětlení nemám. Při účasti 30% to dává smysl. Takže v tom případě v této logice, touto optikou, bych jakoby rád podtrh slova Tomáše Etzlera. Všechny předchozí volby do Senátu, kde ta účast dokonce byla pod 30%, někde i pod 20%, kde my jsme neuspěli, že Senát je víc koaliční než sněmovná, tak to volili retardovaní lidé podle Tomáše Etzlera evidentně. A nebo tehdy to volili intelektuálové a ty retardovaní teprve přišli letos. Jo? Nebo neuvěřitelný, neuvěřitelný. Tuhle tu pasáž ukončím zase někým jiným, s kým obecně nesouhlasím, ale který to popsal naprosto precizně. Miroslav Kalousek krásně to dal do jedné věty. Jak čtu ty reakce lídrů vládních stran, tak si myslím, že zdaleka není všechno ztraceno. Stačí vyměnit voliče a máme to v kapse popis. Tak, teď se ještě krátce vrátím ke kampani, velmi krátce, a pak jdu k těm povodním. Tady, kampaň v Praze na Želivského někdo provokoval, řval, plival na naší kandidátku paní profesorku Kislingerovou, dokonce převrátil náš stan. Tady vidíte tu fotku, já jsem to Dal na sociální sítě, to je prostě za mě jako přes čáru. A je, samozřejmě, jaké byly reakce? No, asi, jestli sledujete ten můj pořád, tak tušíte. Že místo odsouzení, nebo aspoň aby ty lidi mlčeli, tak e, psali, byl to vítr, jo? byl to vítr máchalé a tak dále. Můžeme si za to sami. Kdo ví, kdo to udělal, nefňukejte. Jo? Takže, až se tohle bude dít opačně, tak já tady, tady tuhle fotku znovu připomenu. Protože když se to bude dít opačně, tak je to samozřejmě špatně. Když se to děje takhle, tak jsou tyhle ty výmluvy. Eh, druhý, eh, druhá věc ještě z kampaně, kumulace funkcí dvakrát jinak. To by mohlo spadat i do dvojího metru. Michála Šebelová ze Stanu těsně před volbami napsal tento tweet. Na třech židlích sedí momentálně Moraslovský hejtman, Havířovský primátor a poslanec Josef Bělica. To je vážně moc i na poměry ano, kde jeden člověk mohl být dvojitým ministrem, ne? Přijďte v pátek a v sobotu zvolit hejtmana, který se bude kraji fakt věnovat. Neboli Ivo Vondráka. Tak, a tady to vidíte. Je to vtipné je to vtipné jako opravdu dvojnásob, že zrovna poslankyně stan má takovou péči a, a říká, aby lidi volili jejichho, jejich lídra, Ivo Vondráka, který od nás odešel, který připomenuje také poslanec a byl hejtman. Takže on byl hejtman i poslanec. Ano, nebyl primátor nebo starosta. To je pravda. Ale měl dvě funkce, takže kumuloval taky. Takže Michála Šebelová říká, tady někdo kumuluje, volte radši našeho, ten kumuluje méně v překladu. No, myslím si, že lidé jim to spočítali, protože zrovna v tom Morseusovském kraji my jsme měli 47% a jsme schopni, jak jsem řekl, to složit sami. A stan v čele s Ivo Vondrákem, který přešel od nás, něco přes 14%. Tak, teďka návrat k povodním, a já bych to nazval takový výběr z hroznů, aby to nezapadlo. Matěj starosta z tetína, se jednu chvíli rozčílil, že Karel Havlíček v televizi místo, aby jsme drželi všichni jakoby za jeden pro vás, byl jeden tým při těch povodních, takže se předvedl, že předvedl svou nenávist a žluč v přímém přenose. Je doba krize, doba, kdy máme zapomínat na stranické drezy a snažit se pomáhat ze všech sil. Co dělá hnutí? Ano, od první chvíle snaží se to sabotovat. Nejdříve skrze své hejtmany a starosty, nyní skrze poslance blouzníci o své dokonalosti a velikosti. A já se ptám, vážně vám to stojí za to? Já se na sebe vůbec, jak se na sebe vůbec můžete ráno podívat? My jsme od začátku první ty tři dny k tomu nevystupovali, nebo jsme podporovali, mimochodem v tom byli naši hitmani, starostové, primátoři. Ale v momentě, kdy se začaly jako objevovat ve větším a ty politici, koalice to začali sdílet, typu, no podívejte, jak to ta vláda zvládá. Kdyby, když jsem se tady rozčil minule, kdyby vládlo hnutí ano, to by bylo peklo. Jo? Takže se oni do nás kopli, i když jsme v opozici s, tím, s tou hypotetickou otázkou, co by se stalo, kdyby. Tak jsme se trochu jako naštvali a řekli jsme, hele ne, tak to budeme popisovat tak, jak to je. Karel Havlíček se rozčíl v televizi, Matěj starosta Tetína, řekl, je potřeba zapomenout na stranické adrezy. Uplynul den a následující den mám tady jeho tweet znovu. Jenom bychom věděli, jak se toho vyvíjí. To je úplně neskutečný. Vaši hejtmani svou nezodpovědností dobily kraje zasažené povodněmi, když pláceli něco o velkém dešti a zbytečném strašení. Tak buďte o té lásky a neníčte další kraje. Ta porhoma se po Jermanový opravo opravovala dlouho. To znamená, Všichni máme mít jeden stranický dres, nebo máme na ně zapomenout, říká Matěj ze stanu, aby následující den si kopl do našich hejtmanů, kteří to dělali blbě. Samozřejmě ty jejich hejtmani to dělali všichni úplně dokonale. Ty naši to dělali blbě. Další poznámku, kterou tady mám, je, od, je tweet od Honzy Tuny, která, která je čistokrevná dezinformace. A je to tady, dalo se to čekat. Ano, chce zase zneužít katastrofu ve svůj prospěch. <coughs> Proč jim asi nevyhovuje, aby volby proběhly? Třeba, že lidi do pátku nezapomenou. Doufám, že vláda tlaku, který bude brutální, brutální, neustoupí. Tím jako naznačoval, že my budeme chtít posunout ty volby. Ne. My jsme se na to ptali v poslanecké sněmovně. E, byl to zájem těch místních starostů. Koneckonců se tam zeptali těch lidí, jaké měli starosti, Jestli mysleli na volby nebo ne, ta nižší účast to hovoří jasně, ale nespochybnili jsme rozhodnutí vlády to neodkládat, ono by to bylo i jakoby, legislativně velmi složité. A dokonce jsme prostě ten manuál toho, co má ten člověk dělat, když neměl občanku, ztratil občanku, nemá, kam má jít volit, kde jsou náhradní volební místnosti a podobně, tak jsme šířili. Já jsem to opakovaně šířil na všech sociálních svých sítích ten manuál, který mi poslal ministr vnitra Vítra Kuşan. Takže to je čistokrevná léž a dezinformace. My budeme brutálně tlačit na to, aby se volby posunuly, aby ti lidé postižení v těch oblastech zapomněli, jak, jak naše úspěšná vláda jim pomohla. Neuvěřitelný. Takže lež. Poslední věc a další věc, která byla lživá, ale kde tady šéf hasičů Vlček našel tu sílu, aby se omluvil. Šéf hasičů Vlček uvedl, že jeho vyjádření o nezvládu té evakuaci Krnova bylo nešťastné. Informace, které dostal, nebyly korektní. <kly> Takže se omluvil. A takhle to je, a takhle to je ze vším. Takže šéf hasičů napadl starostu Krnova, který je od nás. Teď se omluvil. Jo. To samý tady Jantuna a tak dále. A takhle bych mohl pokračovat. Vlastně poslední téma v tomhle úvodním bloku se týká toho, že ministr e, Sikela e, se stal eurokomisařem. Už, už víme přes jaké portfolio, ale my, my si to dejme jako chronologicky. On se měl původně stát eurokomisařem pro energetiku, což bylo dobré, což by bylo dobré. To je tady. Sikela dostane na starosti energetiku, píše Deník Die Welt. Poté to měl být obchod. Ministr pro EU Dvořák. Sikela by v Evropské komisi mohl mít portfolio obchodu. je ten, ten druhý obrázek. Šipička. Sikela získal portfolio druhé kategorie a nová komise bude navíc extrémně zelená. Takže eh, ministr Sikela, budoucí eurokomisař, bude dohlížet na stavbu mostů v Kongu. A tady vidíte vlastně, jak šel ten čas. Tady český ministr, máte to. Eh, černé na bílém. Český ministr průmyslu Josef Sikala bude v Nové Evropské komisi eurokomisařem pro mezinárodní partnerství. Oznámila Uršula von, von der Leyenová. Takže zklamání veliké, ale pozor, kritizovat se to nesmí, protože se to prodává jako úspěch. Tweet Petra Fialy. Portfolio mezinárodní partnerství propojuje obchod, rozvojovou politiku, geopolitické vztahy a bezpečnost. Josef Síkala bude spravovat největší rozpočet, takže Nejde o to, co to je, ale že tam je nejvíc peněz. Největší rozpočet, který kdy měl český komisář na starosti, bude rozhodovat o investicích v programu Global Gateway ve výši 300 miliard eur. A bude mít pod sebou jedno z největších generálních ředitelství, já, největší počet bruselských úředníků, super, v celé komisi. Jeho portfolio bude i příležitostí pro naše firmy s ohledem na jejich investice ve světě nebo při zajišťování dodavatelských řetězců. Chtěli jsme silné ekonomické portfolio a to jsme i dostali. Je to dobrá zpráva pro ČR. To je jak to lze otočit. Tak, abyste věděli, že nekritizuji jen tak, tak jsem si našel a pojďme se vrátit do minulosti. Jak komentoval Petr Fiala jako opoziční politik to předchozí portfolio? Získané portfolio pro věru Jourovou není v zájmu ČR. A předseda vlády obelhal veřejnost, když říkal, že vyjednávání se vyvíjí její dobře. Jde o výraznou porážku autority předsedy vlády, který je hlavním politickým jednavačem zásadních politických otázkách v Evropské unii. To jsou jeho slova, proč tím sám on neřídí. Celou dobu se říkalo, já jsem vám tady ukázal, jak šel ten čas, energetika, obchod a nakonec je to úplně něco jiného. A tady mám pro vás důkaz toho, že bychom to nekritizovali jako oni za každou cenu. Že bychom dokázali ocenit, kdyby to portfolio bylo takové, jaké bylo. Tady je citace eh, Kláry Dostálové eh, v momentě, kdy eh, by kdy to měla být, být, být ta verze toho, že, to, že by to byl ten obchod. Jo? Europoslankyně Klára Dostálová z opozičního hnutí ano, považuje obchod za silné ekonomické portfolio. To jsme ocenili. Jo? To znamená, takhle tady vidíte, jak se to vyvíjí a my jdeme na ochranu spotřebitele. Slevy a jak na ně. Možná si vzpomenete, že jsem tady vás informoval o tom, že jsme změnili zákon o ochraně spotřebitele, který mimo jiné řešil právě, jak pracovat s těmi slevami. A my jsme to tehdy vyřešili tak, že by měla být uvedena nejnižší cena za posledních 30 dnů a z toho potom se vypočítává ta sleva. jo, Ne, že jako se uměle navýší nějaká cena, bude to tam já nevím, pár hodin, pak se z toho udělá grandiozní sleva, což je taková manipulativní marketingová technika, jak ty lidi přimět, aby si něco koupili. Teď jsme se dostali do fáze, že se dál tady topíme v těch různých slevách. Zákazníky to maté a to konstatoval velmi výrazně Úřad pro ochranu hospodářské soutěže. Na vině může být i relativně Zanedbatelná výše pokut, které Česká obchodní inspekce za falešné slevy nebo špatně označené slevy supermarketům ukládá. Je ale také možné, že legislativa zkrátka není ve zdejším prostředí i vzhledem k chování spotřebitele, které supermarkety k navyšování počtu slev jen pozbuzuje, dostatečně přísná. No, já jsem se k tomu vyjádřil, že si troufám říct, že, že je bylo by na místě, aby obchodní inspekce dodržování zákona vymáhala dostatečně rázně. Ty pokuty zatím nejsou demotivující. Nevím, proč se inspekce drží při zemi. Prostředky k tomu má. Prostě my nemůžeme jakoby každou chvíli měnit ten zákon, protože pak z toho bude klondaj, v kterém se právě vyznají ty právníci těch velkých obchodů, i nikoli spotřebitelé. Ten spotřebitel, když už to bude 15. změna, tak ani nebude vědět, na co má právo. Co, co má, kde, kde si má vlastně stěžovat, nebo kdy si má stěžovat. Jo? To prostě zahltit legislativu, to není moc pro spotřebitelský. To znamená, tady opravdu spíš bych, jakoby, abych ukončil to téma, jednoduše. U slev buďte opatrní. Někde ta sleva je oprávněná, skutečná, někde ta sleva je jenom marketingový tak, jak vás přimět k nákupu, tak je potřeba si ověřit, jestli i po té slevě ta cena je výhodná, zajímavá, anebo je to prostě nějaký tah, jak nalákat toho zákazníka, aby nakupoval. Tak, budu se k tomu pravidelně vracet. Politickou hyperkorektnost tentokrát vynechám, že i tak budu hrozně dlouhý a jdeme rovnou na dvojí metr. A mám tady takový krystalický příklad dvojího metru. Fotka politika, co někde pomáhá. V nějaké situaci. Při nějakém neštěstí. V tomhle v tom případě při povodních. A to vlastně od jednoho člověka, od jednoho novináře. Stálice Petr Honzejk. Fotka z Denky hraby. Jo, a pozor, tady ještě podtrhnu, že tady neporovnávám někoho s ano. Nebo za ano, jo. A aby někdo neřekl, že vždycky jsem ukřívděný. Ano, politik koaliční politik. Ne. Tady tohle je senátor nominovaný za ODS a prezident. Jo, tam ano, vůbec nefiguruje. Jo, a přesto říkám dvojí metr. Jak? Padni komu padni. A to je rozčiluje. Petr Honzejk reagoval na fotku, kterou umístil eh, na Twitter na Xko Zdeněk Hraba. Snažím se pomáhat, než velký dík všem, kdo pomáhá taky. Dáme to. A teď tam vidíte tu fotku tady vedle mě. Petr Honzejk si to neodpustil, aby tu komentoval. Dejte si pozor, abyste nedělali dobré skutky okázale před lidmi a nestavili tím na odiv svoji dobročinnost. Matouš 6.1. Tak, dobře, já bych to takhle nechal být, OK. Kdyby ale za pár dnů tady někdo nekomentoval fotku, jak pomáhá prezident Petr Pavel, tady vynáší tu krabici, a Radim Panenka to komentoval, opravdu si národ zvolil hlavu státu, aby pozovala při nošení krabic do auta a tak dále. A Petr Honzejk, ten týž Petr Honzejk, to komentuje. Člověče, prezidenta si volíme mimo jiné proto, aby dával svou oso osobností příklad, aby inspiroval. Každý podle toho, jak se staví k životu a druhým lidem. Někdo proto volí člověka, kterému leží na srdci solidarita s postiženými, jiný zase třeba pomstichtivého opilce. A kromě toho, že jsem tam zase kopl do nějakých jiných prezidentů předchozích, nebo do jiného prezidenta předchozího, tak jednou e, nemá politik dávat okázalé před lidmi najevo svou dobročinnost, a po druhé, to dělalo od sebe asi dva dny, po druhé, že je to e, osobnost, která jde příkladem a inspiruje. Takže, pan, e, takže senátor neinspiruje, a prezident inspiruje. Tak kromě toho, že to je krásný dvojí metr, jak lze vlastně na tutéž situaci, podívejte se, jo, ty, ty fotky tam vidíte, jak se, jak se lze dívat jinak, a to je přesně to, co mě vadí. Tak buď to budu respektovat u obou, nebo ani u jednoho, ale tyhle ty komentáře, a ani není za ano, jo, teda se mně nelíbí. Tak kromě toho bych tady podtrhl, že u Andreje Babiše ve vztahu k povodním se kritizovalo, že by to dělal všechno osobně, že jako je mikromanažer, že by osobně šel a někam něco jako zařizoval. Takže on kdyby nesl tu krabici, tak si dovedu představit, že Petr Honzek by napsal úplně jiný text, že by řekl, že prostě nemáme tady premiéra od toho, aby nosil krabice, ale aby koordinoval tu pomoc. Úplně to vidím, slyším a dokonce si myslím, že to zaznívalo v momentě, kdy on byl vyfocen někde, kde něco zařizoval, pomáhal. Tak, takže dvojí metr úplně jasný. A abych byl fér, tak já, než jsem si tady připravil ten scénář, tak jsem objevil, že to e, Petr Honzek zaznamenal, že mu to kritizovali e, lidi. Jo, vidíte, toho dvojí metru si nevšímám jenom já. A jel se to vysvětlovat úplně logicky, jsem si řekl, přesně to tam zazní, jo, že on tam něco musí najít, že prezident to dělal jen tak, protože nikam nekandiduje, zatímco Zdeněk Hraba kandiduje v senátních volbách. Jo? Že to tam prostě musí přijít. jakkoliv, to v tom prvním tweetu vůbec nebylo o tom, že to je v rámci kampaně. Jo? A je to tady. Sleduji, že někteří zde potřebují vysvětlit, proč si dělám srandu se Zdeňky Hraby, který pozuje ve vyželené vestičce s pytlem a zároveň ocení prezidenta, který je vyfocen, jak tahá bednu s povodňovou pomicí. <kly> Pomocí. Inu prezident je postava, která vždy nějak stělesňuje hodnoty státu přesně jak to popisoval Václav Havel. Proto je dobré, když jde příkladem, když svým počínáním zosobňuje princip solidarity. Srovnávat hlavu státu v polovině funkčního období s kandidátem na jednoho z 81 senátorů, který usiluje o zvolení a v horké části kampaně dělá všechno možné i nemožné, aby upoutal pozornost, je, snad, je jak snad uznáte, poněkud dětinské. Předpokládá to nepovšimnout si zásadních kvalitativních rozdílů jak v podstatě funkce, tak ve zjevné motivaci. Ano, vždycky se tam dá něco najít. Já za sebe bych to dělal tak, že bych nekomentoval ani jedno. Jo? A v té chvíli, když už bych komentoval jedno, tak bych pak komentoval to druhý, aby byl konzistentní aspoň na úrovni pár dnů. E, ty, motivace, ty motivace, to je prostě nefér, to, co, jak to tady vysvětluje Petr Honzej. Protože i ten prezident to samozřejmě dělá s tím, že i vlastně politici v zásadě, to on sám ví jako novinář, že vlastně politici dělají kampaň soustavně, nejenom těsně před volbama, soustavně. Soustavně přece oslovujete ty lidi, soustavně komunikujete na sítích. To znamená, že ano, tohle je těsně před volbama, tady je to uprostřed. Ten pri, na tom principu to nic nemění. Každopádně prostě dělat si u jednoho politika srandu z toho, že pomáhá a u druhého z toho dělat jako velký bonus. Mně přijde takový kontrast, že to stálo za zaznamenání. Je to zaznamenání hodné. A my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře. Nejprve dva stručné komentáře na aktuální politickou situaci, abych vám tady ukázal, jak to lze pojmout dvakrát jinak. Jo? A pak se dostanu k neuvěřitelnému výroku ministra Martina Bořáka. Tak to první je, kde já jsem se ptal na Twitteru, na x když vyšla ta zpráva, že český ministr průmyslu Josef Sikela bude mít to portfolio nečekané jako eurokomisař, tak jsem se ptal, neměla to být energetika? To je legitimní dotaz. Tady to vidíte vedle mě, žádný smajlík, žádná Ironie. Pod tím e, tweet Krisa, nějaký profil, a co dokázal ty prcku. A takových tam bylo víc, takovýhle reakcí. To je reakce těch lepších. To, to by Tomáš Ecler, to nevím, jestli, možná, že tohle ten je ten retardovaný, ale ten evidentně Anon teda nevolí, jo? protože tohle to je jako reakce na dotaz, neměl to být energetika. Naproti tomu vám tady dám příklad toho, jak lze ironicky, sarkasticky komentovat, že Dominik Hašek se nedostal do druhého kola senátních voleb na Benešovsku. Radka Jon. Tak jsme Dominika Haška poslali, kam patří, k ledu. S odkazem na to, že to je bývalý špičkový hokejista. Vidíte dvě věci, jak to lze reagovat. Jednou vulgárně, body shaming, jednou s nějakým vtipem. No a teďka to vlastně to hlavní máme zajímavé komentáře ze sociálních sítí, to bych řekl zajímavý komentář obecně z médií. Výrok měsíce, možná roku ministra Martina Dvořáka. Emisní povolenky, dražší benzín, lidé budou méně jezdit autem. Tady to máte. Podle ministra pro evropské záležitosti Martina Vořáka je snaha odložit účinnost některých částí směrnice, to chce vláda to odložit, naštěstí, na škodu. Uznal však, že jsou jeho postoje zřejmě o něco radikálnější než u zbytku vlády. Zdražování pohodlných moc samozřejmě přijde. Jestli to bude o dvě koruny, o tři, o pět či o deset, to já teď nevím. To je taková pohoda, že když máte auto s řidičem, že neplatíte nic, ministerský plán, tak o dvě, o tři je to šumák, přece ne. Chci říct, že cílem těchto opatření není, aby se lidem hůře žilo, ale aby spotřebovali méně fosilních paliv a zase vychovávání lidí. A mimo jiné, abychom také nedávali vydělat Rusku, které je největším producentem fosilních paliv. Na nich jsme dlouhodobě byli závislí. A teď se toho pomalu a těžko zbavujeme. Takže takhle se věci mají. Zdraží se benzín a bojujeme tím proti Rusku, budeme méně jezdit. Tak, je to takový, takový bizár trochu, ke schvalování závazné směrnice o rozšíření systému povolenek. Totiž došlo v dubnu loňského roku na Radě Evropské unie, kde stávající, jako naše současná fialová vláda, radikální a nákladné opatření odsouhlasilo. A nemuselo přitom. Jo? Oni se furt neustále odvolávají na tom, že vlastně ten Green Deal podepsal Babiš, ale Babiš podepsal jenom nějaký rámec. Ty konkrétní detaily, to je to, co my teďka tady musíme implementovat. To už schválila tahle vláda. Jo, takže ta, jsem rád, že zbytek té vlády má ještě zbytek zdravého slzského rozumu a chce to posunout. Martin Vořák ne. No, ale on, němu to asi nestačilo, takže on v těch výrocích pokračoval a řekl, Boj proti Green je v ruském zájmu. Když budeme méně jezdit autem, dáme méně vydělat Rusku. To bych opravdu takhle řekl. Nicméně za tato slova sklidil i na naše teda poměry kritiku nejen od opozice, ale i od koaličních stran ODS a lidovců, například poslanci Munzar, Adamec nebo Kohajda. Tak naštěstí tam ještě někdo má zdravý selský rozum, protože tohle je úplně neuvěřitelné. Takže to je, bych řekl, ne zajímavý komentář týdne, ale možná bych řekl měsíce. Tady máte odkaz na celý ten článek, tak si to přečtěte, protože tomu jako neuvěříte, že je tohle možný, že někdo tohle fakt jako řekne myslí to vážně v roce 2024. Tím bych se chtěl rozloučit. Připomenu, že ještě teďka na konci tohoto týdne bude druhé kolo senátních voleb, takže tam, kde postoupili, ti lidé, kandidáti, tak prosím běžte k volbám, aby ta účast opravdu nebyla 10-15%, aby, aby, to mělo, aby to mělo nějaký, nějakou relevanci. A loučím se s vámi a opět příští týden na viděnou a